Ahoj přátelé, zdravím vás u dalšího prověrkového videa. Já vás zdravím z Českých Budějovic a dneska si ukážeme prověrku auta, který si myslím, že je pro Čechy dost zajímavý. Takže určitě se máte na co těšit. Ahoj přátelé, zdraví vás Matěj Horňák z výběrových aut. V úvodu jsem slíbil, že to dneska bude hodně zajímavé. A co to znamená zajímavý pro Čechy? Octavia 4 RS s najetými 33 tisíci kilometry. Říkám si, proč to prověřovat, ale nejednou jsme si ukázali, že auta, které mají najeto málo kilometrů, můžou i tak znamenat velký problém. Ale z tohle auta zatím žádný problém nevidím. Jedná se o naftovou verzi. Někdo bude ohrnovat nos, jak jsem říkal, já osobně určitě neodsuzuju naftové RSka. Přiznám se, že s těma benzínovými se mi trošku příjemněji jezdí. Na druhou stranu, někteří lidi prostě mají raději naftu, někteří lidi potřebují víc jezdit a ta nafta jim dává větší smysl. A vzhledem k té spotřebě, za kterou tohle auto dokáže jezdit, se tomu vlastně vůbec nedivím. S tímhletím autem se dá poměrně příjemně dostat pod 6 litrů nafty, což mi přijde na tenhle ten výkon a na to, jak to auto vypadá, velice zajímavá hodnota. Benzinová RSO mě trošku víc baví, je příjemně trošku lehčí napředek, na druhou stranu je to prostě benzinový RSO, já to beru jako takový auto, s kterým se občas rád svezu, ale určitě to neberu jako auto na každodenní ježdění. Co ještě k tomuhle konkrétnímu kousku? Auto je z roku 2020 a klient mi poprosil, zda bych mu pomohl auto prodat. A já jsem prostě neodolal a řekl jsem si, že bychom to mohli spojit s nějakou prověrkou, společně s nějakým natáčením, s nějakými jízdními dojmy a podobně, jak to auto na mě působí. Třeba se mu nebudete úplně ve všem souhlasit, ale o tom to přesně je, abychom tady rozpoutali nějakou diskuzi, abychom si řekli nějaký poznatky a já se chci hlavně vyjadřovat tomuhle konkrétnímu kousku. Nejprve bych se chtěl vyjádřit k designu auta. Musím říct, že čtyřková Octavie v základní verzi, jak přišla na trh, tak mě úplně moc neoslnila. Nemůžu říct, že to je auto, po kterém bych úplně enormně toužil. Na druhou stranu, RSová verze této moc sluší. Jako fakt hezký auto. Čtyřka obyčejná mě moc nebere, ale musím říct, že to RSO bych si s ním asi dokázal představit jezdit, i když mě třeba osobně dává větší smysl Golf GTI nebo Golf GTD. Co se týče nějakých jízdních vlastností toho auta, tak musím říct, že udělali obrovský krok kupředu. Dělal jsem doteďka hlavně benzínový verze a jsem rád, že jsem se právě dostal i k tyhlety naftové verzi a že zrovna tuhletu naftovou verzi vám můžu natočit a zprostředkovat vám nějaký svý pocity, třeba vám pomoci v rozhodnutí, jestli takový auto si vůbec pořídit nebo nepořídit. Jak ze spoda, tak z vrchu zde nemáme žádný únik oleje ani jiných provozních kapalin. Motor je příjemně čistý, jak za studena, tak za tepla má ideální zvuk. Světlomety jsou původní, opravdu tohleto auto působí jako zánovní. Tak a už do skeců a pojďme si říct konkrétní věci k tomuhle kousku. Lakovaný máme přední nárazník, tady dávám do prostřihu proč, byla to nějaká drobná odřeninka, ale vyřešil se samozřejmě lakováním a výměnou předního nárazníku. Kotouče ze skal máme někde na 50%, což odpovídá nějakému tomu nájezdu, který tady máme. Pneumatiky ve velmi hezkém stavu, Baronky z roku 2020, řekl bych minimálně na dvě zimní sezony. Vidíte, že auto se používalo jako rodinné,
To znamená, ty příčníky tady jsou z toho důvodu, že samozřejmě se na střeše sem tam něco vozilo a jak vidíte, tak ještě mi tady majitel nechal i dětskou sedačku s botičkama. Takže, pojďme si sednout ještě do auta a něco si říct zase k interiéru. Musím říct, že tenhle ten druh volantu mně se osobně moc líbí. Verze s tím, když nemá to spodní rameno, nebo jak to říct, mě osobně vůbec nebere, protože to ve mně evokuje pocit nějakého favoritu nebo Škodovky 120. Takže tenhle ten třiramenej volant za mě moc hezký. Někomu přijdou laciný ty ovládací prvky, mně se to líbí opravdu hodně. Já mám pocit, že Škodovka chtěla tak trošku vytvořit pocit nějaký exkluzivity toho, že to je prémiový auto. Co se týče dalších věcí, tak jsem rád, že zde byla použita konečně bylo použito nějaký šití kůží, i když tohle máme Alcantaru. Děkuju za spoustu komentářů, že Alcantara není kůže, děkuju za to, já jsem si to doteďka myslel. A auto vypadá zevnitř opravdu velmi hezky. I co se týče sedaček, tak pokud se nepletu, tak se jedná o sedačky z Kodiaqa RS, které jsou pro mě velmi příjemné, tudíž i tyhle jsou taktéž velmi příjemný, sedí se v nich velice dobře. Chválím za to, že není zde přehnaně velké boční vedení. Já jsem člověk, který přece jenom je trošku vyšší, tím pádem i větší, a to znamená, že v těch sedačkách se mi sedí prostě jednoduše pohodlně. Auto má hezkou výbavu, musím pochválit i tenhle ten volič automatu. Co se týče naftové verze, tak ta je spojená s automatem vždycky. Volič automatu mě osobně se líbí zase. Navodí to takový ten pocit exkluzivity, když tady je klasická páka. Někomu zase ty klasické páky asi budou chybět. Já si myslím, že naopak ty pádla, které jsou pod volantem, tak dost eliminují tu potřebu tady ty pádla mít. Půjdeme se s autem svíst a říct si nějaký jízdní dojmy z tohohle kousku. Tak, vyrážíme směrem na prověrku. Já jsem potřeboval najít nějaký ideální místo, kde to auto natočit venku. Ideálně, kde je hodně sluníčka, abychom si ho krásně ukázali. Co se mi líbilo hodně, tak když mi klient řekl, abych auto pořádně prohřál, než se s ním svezu. To znamená, že sám ho používal tak, aby mu co nejméně uškodil, a to já mám rád tady tohle. Další věc, kterou bych chtěl ukázat, ale to vám ukážu, až zastavíme, ať nedržím kameru v ruce, je, že zde máme jak teplotu oleje, tak teplotu vody a zároveň i teplotu oleje v převodovce, což je za mě údaj, který je taky velice zajímavý. Převážně to mají auta jako například Mercedes AMG a podobně, a jsem rád, že tenhle ten prvek je i u Octavie, protože samozřejmě je to velmi důležitý údaj a je potřeba si to taky hlídat, abychom to auto nějakým způsobem úplně nepoužívali, jak nemáme v těch úrovních, kdy ta teplota oleje je opravdu velmi nízká. Já teďka nechci úplně jenom pořád to auto chválit. Chtěl bych vám říct i nějaký negativní věci, které na tom autě mi například vadí, a to je, že když nastartuju čtyřkový RSO v benzínu, tak ten pazvuk, který se ozývá z reproduktorů, taková ta imitace toho osmiválce, nebo jak to nazvat, tak tam ta vždycky není při nastartování. Kdežto u ty naftové verze, já teda alespoň nevím jak, klidně mi poraďte, ale já mám pocit, že pokaždé, když to auto nastartuju, tak ten pazvuk toho osmiválce tady prostě je potřeba to pokaždé vypínat, tak jako start-stop, tak i tady tenhle ten pazvuk, který mě osobně se moc nelíbí, protože já prostě asi nechci poslouchat něco, co tady vlastně pod kapotou vůbec není. Něco jiného je například, když jsem řídil A6, která má pod kapotou 3 litr a ten motor se ozývá jako osmiválec, tak si říkám OK, tak to ještě nějakým způsobem asi zvládnu, ale opravdu tohleto, kdy tady prostě ten motor zní z repráku, jakože tam máte něco úplně mohutného, obrovského, mě to osobně nevoní úplně a já to tam prostě nemám rád. I když věřím, že spousta z vás řekne, že tyhle ty věci se jim prostě jednoduše líbí. Tak jsem rád, že takové moje prosby, které mám k
koncernovou, tak trošku vyslyšel. Neříkám, že to dělá kvůli mě, to určitě ne, ale jsem například rád, že auta čím dál tím častěji mají například vyhřívaný volant, což já beru jako takovou spíš samozřejmost, než úplně prémiovou výbavu. Co si budeme povídat, vyhřívaný volant je vždycky dobrý. Už přece jenom v těch zimních obdobích, kdy přijdete do auta, máte vymrzlé ruce a potřebujete prostě řídit, tak je to, já zase musím vypnout ten start-stop systém, to je neskutečný, fakt to je to všude, no, počkejte, set, teďka už zase musíme jet, takže musím se věnovat hlavně řízení, takže nastavení vozidla, asi se nechci úplně jak extrémně vyjadřovat k tomu, že tady vlastně v tomhletom autě už je všechno dotykové, vy víte, jaký na to mám já názor, že tyhle ty věci mi úplně nevoní, protože co si budem povídat, ten dotyk je dotyk, musíte sledovat, kam mačkáte, co mačkáte, kam saháte, kdežto, když máte klasický tlačítka, tak ty už prostě po paměti, když v tom autě sedíte jeden, dva dny, tak vždycky potom po paměti už najdete. Kdežto prostě tohle to musíte pokaždý nahmatat přesně, ne vždycky ten dotyk funguje, když máte zmrzlý ruce, tak to prostě občas nefunguje, navíc, co si budeme povídat, oni někdy ty infotainmenty také nefungují, zamrzávají, takže opravdu za mě velice nešikovné a já si myslím, že v budoucnu stejně automobilky se uchýlí k tomu, že se vrátí zpátky k těm klasickým tlačítkovým verzím, i když věřím, že pro jejich náklady je to drahší, na druhou stranu je to prostě bezpečnější. Mrzí mě, že si tady stále hrajeme na nějaký emisní limity, hrajeme si tady nějakou bezpečnost v těch autech, ale zároveň jsou tady věci, které s bezpečností nemají vůbec nic společného. Takže doufejme, že automobilky zmoudří a vrátí se zpátky k těm klasickým verzím, jako je tlačítka a tyhle ty věci. Neříkám, že to nevypadá hezky, působí to velmi příjemně, přiznám se, že mně se třeba osobně moc budíky elektronický moc nelíbily, když jsem je poprvé viděl, ale už jsem se na to zvykl, ten design těch budíků u těch aut je většinou velmi hezký, takže už to nějakým způsobem respektuju, i když jsem taková, asi patřím k tomu takový ty starší škole, když jsem mladý člověk, tak prostě mám rád takovou tu klasiku, který jsem vyrůstal, na druhou stranu těmhle těm věcem se asi nevyhnem, ale prostě dotyk je prostě za mě fakt krok vedle a víme to asi úplně všichni, i když vypadá to prostě dobře. Pojďme se ale bavit konkrétně k tomuhle kousku. Pár kilometrů s tím autem už najetých mám, máme zahřátej olej společně s vodou a to auto na mě působí opravdu velmi dobře. Zatím s ním nemám žádný větší problém, hledám nějaký místečko, kde bychom se trošku příjemně svezli, samozřejmě v rámci nějakých limitů a hlavně bezpečnosti, ale jako musím říct, že tenhle ten kousek, to je prostě stav novýho auta. Tak, jak má vypadat nový auto, tak takhle vypadá tenhle ten kousek. Neříkám, že je úplně dokonalý, ale těch chybiček, těch pár chybiček, které tady máme, tak řekl bych, že jsou naprosto nepodstatné. Co se mi ale líbí? Líbí se mi komunikace s pánem, který to auto prodává, protože jde opravdu vidět, že to auto má rád. Pozor, už jenom 200 metrů uzavřená ulice. Slyšíte to? Uzavřená ulice za 200 metrů. Chtěl jsem ale říct, že pán mi opravdu mile překvapil majitel tohoto auta, když mi zavolal, poprosil mě, abych auto nechal důkladně prohřát, potom se s ním pořádně svezl podobně, protože jsou to prostě známky toho, že ten člověk to auto má rád. Kdyby se to auto viděli naživo, vypadá fakt velmi hezky. Další věc, která tady je úžasná, je, že máme nalepenou na kapotě folii. Zase, to si dávají na auta lidi, kteří mají ty auta rádi. Vzhledem k tomu, když jezdíte delší trasy, na dálnici, kamínky, prostě nevyhnete se tomu, hlavně v tom zimním období, kdy prostě ty kamínky odlitávají a dělají vám velký díry prostě na kapotě, jak to jinak říct, než to takhle. Tak musím říct, že opravdu jde vidět, že to auto má klient rád a že má čistý svědomí v tom, jak to auto prodává. Jak říkám, zatím to působí na mě velice příjemně, tenhle ten konkrétní kousek, neslyším tady žádný pazvuky, žádný provrzávání, motor běží přesně jak má, krásně táhne, lineárně, i když já musím říct, že jsem trošku fakt zklamaný z té váhy, z toho RSA, z té nafty, protože musím říct, že v té benzinové verzi se mi jelo přece jenom opodstatně lépe, než tady, prostě je to takový, jde to cítit, že ta váha na tom předku je a že to auto není tak úplně agilní,
jak těch aut mám rád. Vy víte, znáte mě, že mám rád lehký auta, hbitý auta a prostě mám pocit, že tím naftovým motorem to auto trošku ztratilo. Na druhou stranu dokážu si představit s tímhletím autem v mém ježdění jezdit denně, protože jelikož najezdím ročně 100-120 tisíc kilometrů, tak s tím benzínem nevím úplně, jestli ty náklady na palivo bych chtěl absolvovat, protože rozdíl mezi spotřebou u benzínový a naftový verze bude někde okolo 2 litrů, což si myslím, že s tím nájezdem, který třeba například já najezdím, nebo někdo jiný třeba 50 tisíc kilometrů, tak ta nafta přeci jenom dává asi trošku větší význam. Funguje tady všechno, auto krásně jede, je v rámci možností zábavný, je to přece jenom naftová RSová oktávka, od který asi úplně nečekáme extra zábavy, ale rozhodně to není auto, za který bych se styděl a za tenhle konkrétní kousek vůbec ne. Já jsem rád, když mě někdo osloví, abych mu prodal auto a konkrétně, když je to takovýhle kousek a já si k němu můžu natočit videjko, tak je to vlastně dokonalý. Kamion. A je to příjemný auto, jako asi bych se na něho fakt zvykl. No. 7-stupňový DSGčko, řadí bez problémů, je malinko pomalejší na můj vkus, mám rád, když je to trošku pohotovější, jsou tam občas takový prodlevy, ale zase není to o tomhle kousku, je to celkově DSGčka takhle prostě fungují a je to příjemný. Ale jako jo, asi bych si na něho zvyknul. Myslím si, že pro někoho nenáročního vykouzlí celkem úsměv na tváři tohleto auto, opravdu. A když někdo dokáže ocenit to, že to auto je vlastně zánovní, tak asi není moc co řešit. Co si budem povídat? Nový auta, dneska ohromné čekačky. Čekáte na nový auto až rok. Takže přece jenom ty ojetiny šly z toho důvodu přesně nahoru a já se tomu vlastně nedivím, no. Co si budeme povídat, když budete mít něco, co prostě lidé nemůžou si koupit, tak přece jenom tu cenu prostě nastavíte jinak, no. Poslední střih, který jsem vám tady chtěl říct, tak je, mě to napadlo teďka, až jedu zpátky za klientem, že vlastně to auto je hrozně příjemný, jo, že opravdu je sportovní a zároveň když se tady prostě posadíte, jedete krásnou krajinou, tak se můžete kochat a auto je komfortně nastavený, není jak extrémně tvrdý, jako například Golf GTI, kde bych řekl, že se snažil Volkswagen udělat z Golfa trošku sportovnější vozidlo a prostě z oktávky prostě takový víc auto pro rodinu. Takže musím říct, že opravdu ta oktávka je velmi komfortní, příjemný auto, se kterým se jezdí jako fakt příjemně a zároveň úžasně vypadá a když potřebujete, tak si ji pořádně svezete. Ten krouták je příjemný u ty nafty. Úžasný. Trošku nám hučejí příčníky, které jsou na střeše. Wow. Kdyby člověk řekl, když měl jedničkovou oktávku, že se někdy takhle příjemně sveze s jinou oktávkou, novější, opravdu udělali obrovský krok kupředu. Abyste mi věřili, že se s tímhle autem dá jezdit opravdu úsporně, tak tady máte spotřebu 8,1 za tu zkušební jízdu, kterou jsem s tím autem jel. Zároveň je potřeba počítat s tím, že to auto běželo zhruba 10-15 minut nastartovaný na volnoběh během toho, jak jsem natáčel ty střihy. Samozřejmě ne každý střih se povede na poprvé, takže 8,1 vzhledem k tomu, že jsme jeli s autem poměrně ostře, po zahřátí samozřejmě, a že auto stálo 15 minut na místě, mně přijde jako velice zajímavá hodnota. Myslím si, že s RSovou oktávkou benzínu se s takovou hodnotou dostanete při klasický nějaký opatrnější jízdě. Ale zase svezete si podle mě s ním mnohem lépe než s touhletou naftovou verzí. Přátelé, auto jsem si napíchnul, auto jsem si zvednul, kápli jsme si dokonce i olej. Co se týče servisní historie, ačkoliv auto má najeto 33 000 km, tak
První výměna oleje proběhla ve 14 tisících kilometrech, druhá výměna ve 28 tisících kilometrech. Nyní má teda auto najeto na olej zhruba 5 tisíc kilometrů, což si potvrdíme teda i kapkovou zkouškou. Podíváme se proti sluníčku, vidíte, jak olej je krásně průhledný po 5 tisících kilometrech. Prosím tedy všechny, kteří zase chtějí nějakým způsobem se vyjadřovat k tomu, že olej po 500 kilometrech je černý, sami vidíte, že takhle to opravdu není. Když se podíváte na ten filtrační papírek proti sluníčku, tak vidíte, že opravdu ten olej je krásně čistý, průhledný. Takhle to má vypadat. Žádný olej po 30 tisících kilometrech, ale každých 15 tisíc kilometrů. Pojďme si ukázat. Auto máme samozřejmě ty příčníky, které jsou na autě. Ty tady majitel auta nechá. A další věc, pneumatiky. Nechal mi pouze jednu, ale má k autu sadu letních pneumatik, které, jak vidíte, zase jsou zhruba na dvě letní sezóny značky Pirelli s velmi hezkým vzorkem. Elektronický pátý dveře, parkovací kamera. Opravdu výbava tady není vůbec malá a auto působí velice dobře. Ale co bych k tomu autu chtěl říct, jsem moc rád a chtěl bych poděkovat tímto i prodávajícímu, že mi umožnil takovýhle auto prověřit a zároveň přes sebe prodávat, protože je to radost takovýhle auto prodávat. S touhletou historií, kterou má, s tím, jak se o to původní majitel staral a podobně, je to opravdu radost. Ještě abych se vyjádřil k tomu oleji, určitě doporučuji všem, kteří si koupíte nový nebo zánovní auto, měňte olej maximálně po 15 tisících kilometrech. Oproti pořizovací ceně je to zlomek ceny a tomu autu dopřejete maximum, co můžete. Takže jak říkám, pro mě radost takovýhle krásný auto prodávat v naprostém pořádku, kde není žádný problém. Samozřejmě nějaké lakování předního nárazníku tady proběhlo, fotky k tomu samozřejmě jsou ve videu, ale opravdu to auto je moc hezký. Má krásnou výbavu, cenovku s inzerátem najdete pod videem v odkazu a pokud se vám auto líbí, určitě neváhejte se ozvat, zařídím nebo domluvím pro vás nějakou prohlídku auta a pokud chcete zánovní čtyřkový RSO, není tady vůbec co řešit. Já vám moc krát děkuju za to, že mě sledujete, za to, že mě odebíráte, za to, že mě lajkujete, slušně komentujete, vážím si toho, protože kvůli vám to dělám. Kdyby to nebylo, tak asi ty videa netočím sám pro sebe. Takže moc vám děkuju. Zároveň chci vám popřát mnoho úspěchů v dalších dnech. Není to úplně jednoduchá doba, ale věřím, že to všichni zvládneme a věřím, že i ty spalovací motory ještě nějakou dobu tady budou. A hlavně nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.